V březnu 6.40 je v Paříži chladno. A snad ještě chladněji, když má někdo zemřít před popravčí četou. V tu dobu, 11. března 1963, stál na hlavním nádvoří pevnosti v Ivry vysoký důstojník francouzského letectva, připoutaný zezadu za ruce ke kůlu zaraženému do prochladlého štěrku, a upíral oči, které pomalu ztráceli nevěřící výraz, načet vojáků nastoupenou 20 metrů před ním. Zachrastil se šlápnutý štěrk, napětí maličko povolilo, to zavazovali podplukovníkovi Žánu Marii Bastienu Terimu oči, odnímajíce jim navždy světlo. Vojáci si nabili a natáhli karabiny a do rachotu dvaceti závěrů bezmocně zamumlal kněz. Za zdí zavřeštěl klaxon kamionu, kterému nějaké menší vozidlo překáželo v cestě do centra města. Troubení přehlušilo povel klíci zbraň, vydaný velitelem popravčí čety, a umlklo. Třesk výstřelů zčeřil hladinu procitajícího města jen vyplašenými holuby, kteří na chvilku vzlétli do vzduchu. Když za pár vteřin suše a osamoceně pleskla rána z milosti, Ztratila se v rostoucím rámusu dopravního ruchu. Smrt tohoto důstojníka, který jako vůdce gengu složeného z teroristů organizace Tajné armády OAS připravoval atentát na francouzského prezidenta, měla znamenat konec úkladů o prezidentů v život. Ironii osudu znamenala začátek. A abychom objasnili příčinu, musíme vysvětlit, proč toho rána na dvoře vojenské věznice u Paříže vyselo z provazů prostřílené tělo. Slunce konečně zapadlo za palácovou zeď a dlouhé herbolaté stíny přinesly na nádvoří vítanou úlevu. Byl nejteplejší den v roce a ještě v sedm večer ukazoval teploměr 23 stupňů. Všude v rozpáleném městě nakládali pařížané nervózní manželky a ubrčené děti do aut a vlaků a odvážili je na víkend na venkov. Byl 22. srpen 1962, den, kdy za hranicemi Paříže čekala hrstka mužů rozhodnutých, že prezident generál Charles de Gaulle zemře. Zatímco obyvatelé hlavního města se chystali prchnout před vedrem k řekám a k moři, kde bylo snesitelněji, pokračovala zahonosnou fasádou Elizejského paláce schůze vlády. Po nahnědlé dlažbě, chladnoucí v úlevném stínu, se přes tři čtvrtiny předního nádvoří táhl kruh 16 černých salóních Citroenů DS, zaparkovaných těsně za sebou. Řidiči, schovaní v nejhlubším chládku u západní zdi, kam stíny dopadaly nejdřív, spolu klábosili jako všichni, kdo většinu pracovní doby čekají na své nevypočitatelné pány. Na neobvyklou délku dnešního vládního zasedání žehrali skoro do půl osmé. Pak se zaskleněnými skleněnými dveřmi nad šesti vstupními palácovými schody objevil ořetězovaný a ometálovaný vrátný a pokynul strážím. Řidiči zašlápli nedokouřené goluásky. Policisté a stráže v budkách u brány strnuli jako sochy a masivní železné mříže se rázem otevřely. Když se zaskleněnými dveřmi objevila první skupina ministrů, řidiči už seděli za volanty. Vrátný otevřel dveře a členové vlády se trousili po schodech, přejíce si navzájem příjemný víkend. V předepsaném pořadí předjížděli limuzíny k nejnižšímu schodu, vrátný s úklonou otevíral zadní dveře, ministři nastupovali a odjížděli kolem salutující palácové stráže do ulice Faubourg Saint-Honoré. Za deset minut byli pryč. Na dvoře zůstaly dva dlouhé černé Citroeny DS a oba pomalu klouzali ke schodům. První s vlajkou prezidenta Francouzské republiky řídil Francis Maru, policejní šofér z výcvikového a velitelského střediska státního četnictva v Satory. Byl to tichý, uzavřený člověk, který s ministerskými šoféry na dvoře nikdy nevtipkoval, ale měl železné nervy a uměl jezdit rychle a bezpečně. Proto mohl být dgolovým osobním řidičem. Seděl ve voze sám. Za ním jel s druhým Citroenem DS-19 další četník ze Satory. V 1945 se zaskleněnými dvezmi objevila druhá skupina a muži na dvoře znovu znehybněli v pozoru. Zahlédli za sklem obvyklý, uhlově šedý dvouřadový oblek a tmavou vázanku Charlesa de Gaulle. Se starosvětskou galantností nechal prezident projít paní Ivon de Golovou a pak ji vzal za ruku a vedl ze schodů k čekajícímu Citroenu. U vozu se rozešli a prezidentova choť nastoupila do prvního automobilu zadními dveřmi zleva. Generál k ní nastoupil zprava. Jejich zeď, plukovník Alain de Boissie, tehdy náčelník štábu obrněných a jízdních jednotek francouzské armády, ověřil, zda jsou zadní dveře z obou stran bezpečně zavřeny a nasedl dopředu vedle Marua. Další dva muži ze skupiny provázející prezidentskou dvojici po schodech se posadili do druhého vozu. Anrit Jude, hromotludský tělesný strážce určený pro tento den, alžírský kabil, nasedl dopředu vedle řidiče, uvolnil si těžký revolver v levém podpaží a mocně se zapřel zády do opěradla. Od té chvíle těkal bez ustání očima, ne po autě před nimi, ale po chodnících a nárožích kolem nichž projížděli. Druhý muž si sedl za něho, ale napřed dal poslední příkaz jednomu z policistů zůstávajících v paláci. Byl to komisař Jean Ducré, šéf prezidentovi osobní stráže. U západní zdi třaskavě našlápli dva silniční policisté v bílých přilbách své motorky a zvolna vyjeli ze stínu k bráně. Před výjezdem se na dva metry od sebe zastavili a ohlédli se. Maru se odlepil s prvním Citroenem od schodů, vyrazil k bráně a zařadil se za motorizované předjezdce. Druhý vůz jel za ním. Bylo 19.50. Železné mříže se znovu rozletěly a malý konvoj se vyřítil kolem skamenělých stráží. Na konci ulice zahnul do Aveny de Marigny. Spod kaštanů jej sledoval mladý skútrista v bílé přílbě. Když kolem něho konvoj projel, odrazil se od obrubníku a jel za ním. Frekvence na silnicích byla na srpnový víkend normální a prezidentův výjezd nebyl předem ohlášen. Jen kvílení motocyklových siren oznamovalo dopravním strážníkům, kdo se blíží a museli pak zběsile mávat a pískat, aby dopravu včas zastavili šeru pod kaštany nabral konvoj rychlost, vřítil se na sluné Clemenceau vo náměstí a zamířil rovnou k mostu Alexandra III. Mladíkovi na skútru se v závěsu za úředními vozidly jelo docela snadno. Za mostem věl Marů, za motocyklisty do aveny generála Gallieniho a odtud na široký bulvár Desanvalide. Skútrista pochopil, na rohu bulváru a ulice do ubral řvoucí plyn a zahnul k nárožní kavárně. Rychle prošel dozadu k telefonu, vytáhl z kapsy kovovou známku a vytočil místní číslo. Podplukovník Jean-Marie Bastien Tyry čekal v kavárně na předměstí Medon. Měl 35 let, ženu, tři děti a místo na ministerstvu letectva. Za konvenční fasádou svého zaměstnání a rodinného života hořce nenáviděl Charles de Gaulle, protože byl přesvědčen, že vydáním Alžírska tamním nacionalistům zradil Francii a také ty, kteří ho v roce 1958 povolali znovu k moci. Sám ztrátou Alžírska o nic nepřišel a na jeho motivech nebylo nic osobního. Považoval se za vlastence a věřil, že své milované vlasti prokáže dobrou službu, zabijeli člověka, v němž viděl zrádce. V té době tak smýšleli tisíce lidí, ale jen málo, kteří patřili k fanatickým členům organizace tajné armády, kteří přísahali, že Dgola zabijí a jeho vládu svrhnou. Bastien Tyry byl jedním z nich. Když ho zavolali k telefonu, popíjel pivo. Barman mu podal sluchátko a šel vyladit televizor na druhém konci pultu. Bastien Tyry několik vteřin poslouchal, pak do telefonu zašeptal Výborně, děkuji. A zavěsil. Pivo už měl zaplaceno. Pomalu vyšel na chodník před kavárničku, vytáhl z podpaží stočené noviny a dvakrát je pečlivě rozevřel. V prvním patře na druhé straně ulice spustila mladá žena krajkovou záclonu za oknem svého bytu a otočila se k 12 mužům, kteří přecházeli po místnosti. Je to trasa číslo dvě, řekla. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.